Den, mohla bych se vás zeptat, jak cítíte tuto situaci, že vlastně město bude uzavřeno? No tak vzhledem k tomu, že mám tady práci a nemám děti a de facto dělám jako důchodce, tak to necítím úplně třeba pro mě tak strašný. Ale asi pro lidi, kteří čeká teďka jarní prázdniny, rodiny a když nebudou moc vyjet za babičkama a na hory a někam na nějakou chalupu, kterou třeba mají někde jinde, to je asi špatně. Ale musíme to vydržet, dá se nic dělat. Jak si myslíte, že k téhle situaci došlo? Ježíš, ale já nejsem opravdu... Dobrý den. Dobrý den, já nejsem dobrý den. Jako žádný expert a vůbec nevím, protože si myslím, že já rozjezdím po republice, že to je tak všude stejný. Že se ty... Já třeba dělám ve škole a dodržujeme pravidla, děti mají roušky, my taky. A stejně se to šíří. Takže je to prostě vir to a šíří se. A mě to taky přijde, že to je všude stejný. Či myslíte, že je proč je teďko tak medializovaný kolem toho? No je to kvůli té nemocnici hlavně. Já kvůli nemocnici a zase nemůžu tady říkat žádný soudy, ale vím, že ta nemocnice to tady má špatný už aspoň pár let, přes tam ležel můj otec i můj manžel a vím, že ten personál tam prostě nebyl a že ubýval a odcházeli doktoři a jsou někde jinde a prostě jich tam málo, možná i málo míst, ale zase taky nevím, nikde nejsou žádná čísla, kolik je tam lůžek a kolik by mělo být. To se prostě v médiích neudává. Jasně. Takže my chebané sami taky nevíme a jsme z toho docela jako špatní. Myslíte si, že by pomohlo, kdyby se mohli někteří pacienti poslat do nemocnice třeba? No já jsem proto. Jste proto? Proto? Já neposlouchám vůbec. Maxíku, přijď sem. Aby se posílali do Německa? Pacienti? No, jo, určitě. Všichni, protože my tady s nima žijeme, jezdíme tam, jsme tam za 7 minut a myslím, že než jezd někam, já nevím, do Prahy a do jižních Čech, v tomhletom marastu, že to je lepší. Myslíte, že vlastně lidi z Prahy nebo třeba ministři vlastně nerozumí situaci, která je tady, že pro místní je vlastně, že to je tady srostlý ten region, ten euroregion v podstatě? My jsme tady určitě srostlí, ale já si nebudu vynášet soudy nad naším ministrem, ale určitě to neznají a ta jedna návštěva nemohla pomoct. Mm-hmm. Co si myslíte? Já nevím, já v tom nechci být sama. Vy jste paní učitelka, vy to víte určitě nejlepší. Paní učitelka tělesné výchovy, takže... Teď máte hodně práce, předpokládám už dlouho, že? Já chodím s dětma ven pravidelně, takže děti jsou spokojení a já teda taky. Protože opravdu chodíme pořád neustále na vycházky a s prvníma, druhýma třídama. Jaká má ta situace tady ve městě, nebo celkově už ta pandemie už je relativně dlouhá, ještě asi bude, jaký to má jakoby dopad na psychiku vašich dětí nebo lidí z okolí, jak máte zkušenost kolem toho? No tady zrovna pan rodič, tak určitě ta psychika není nejlepší. No protože má... jako my jsme ve druhé třídě, takže u nás je to dobrý, ale co se týče prvního stupně, tak ten by měli otevřít jako prostě. A když vidíte ty oči celý první od té třetí třídy, to prostě není jako úplně ono, aby to bylo jako... Víte co, prostě ty děti do té páté třídy by se měly nějakým způsobem vyvíjet. A prostě tohle to je prostě podle mě špatně. Já mám vnouče ve třetí třídě a myslím si, že to je špatně, že když teď skončila druhou třídu a teď najednou má se učit sama a to má ještě maminku učitelku, takže tam je to ještě jinak. Ale když vidím ty oči, když si chodí pro úkoly některý, který nemají doma wifinu nebo prostě mají počítače a vidím za ruškama ty jejich oči, tak už prostě si myslím, že to není dobře, že nejsou veselí. Myslíte, že i vlastně, že by se dali ve škole, i kdyby vlastně aspoň ten první stupeň šel do školy, že i v tomhletom stavu, i v tom komplikované situaci zdravotní, jaká je v chybu, že by to šlo, že by to fungovalo? No já jsem pro otevření škol všem na 100%, sice se někteří učitelé taky nakazili, ale podle mě všichni se nenakazili ve škole, protože lidi se schází nebo mají rodiny, určitě ne, takže já jsem pro otevření škol určitě a do páté třídy. Tuplem, protože ty malí děti, když si představím, že loni byli ve druhý a teďka mají sami nes odpovědnost a naučit se to, protože rodiče to nezvládnu s nima učit každý den. Oni přijdou po práci, jako. Víte co, přijdeme po práci, přijdeme ve čtvrt na pět, musíte nakoupit, musíte něco uvařit, je 17:30, kolikrát ty učitelé chtějí ještě do 17:30 odevzdat úkol, jako to nejde? Víte co, prostě všechno tohle to je nastavené, my se s ním učíme pak do 8:30, do 8:30. Do večera.
Je to hrozný, je to kritický jako tady to. Od té první třídy, jako oni ty děti taky tam nebyli moc dlouho, byli tam půl roku, co se naučili. V té druhé třídě, dobrý, teď tam jakoby jsou. Některý ty, co jsou online, ty, co byli ve druhé třídě a nebyli tam těch půl roku a teď mají nějakou online výuku, kdo je má zase hlídat. V té třetí ještě nemůžou být doma sami ty děti. Prostě je to katastrofa, jako tady to. Za mě jako, určitě. Jak dlouho to ještě můžete vydržet jako rodiče? Jako rodiče budeme muset asi jako nějakou chvilku trpět, ale je to hrozný jako. Kdyby to šlo, tak to tam spousta lidí vybouchá a vůbec se na to neptá. Nebo to aspoň, aby ty děti byly do nějaký tý pátý třídy, nebo tady to ten první stupeň. Fakt od tý pátý třídy pak už to jde, už to vidím i na těch svých známých, co mají ty synovce, nebo co mám synovce, nebo tady to, tak to jde. Jdou přes tu online výuku, nebo už to nějakým způsobem funguje, ale do tý prostě, do třetí, do čtvrtý třídy jsou to prostě děti jako. Jsou to děti prostě, který potřebují nějaký vedení. A tím, jak je navedeme na začátku, je to, jak se to říkalo dřív, ohejbej ten prud, dokud to jde, až to vyroste ve strom, tak už s tím neuděláme nic. Jako. Jo? Já myslím, že spousta dětí trpí i vlastně, že nejsou kroužky, že prostě se ani fotbal, který by mohl být venku. Prostě není to dobrá situace. A pro ty rodiny, myslím, že to je úplně už... Že už malou z posledního. Takže já píšu protesty a já jsem pro děti do škol. Prostě rodiče ať otestují. Já třeba si myslím, že už je mi dost let, já už přesluhuju a očkování je nedohlednu. Moje babička, ty za ní jedu, jej 90 let očkovaná není. A má 21. března termín, takže kdy půjdeme my učitelé, když ona je 21. března. A když se lidi to očkování i odmítají jako? No, ale tak... Vemte si, moje přítelkyně dělá ve zdravotnictví a 64 lidí bylo a 4 se nechali očkovat. Ze 60, prostě odmítaj to. Jako. Víte co, to je vymyšlená vakcína za nějakou chvilku. Jo. Můj táta sám umřel na tuberkulózu a je to 4 roky zpátky. V téhle době, kdyby měli prostě doktoři přijít a automaticky vědět, co se děje, nebo tady to. A teď přijde a najednou máme vakcínu na všechno. Jak je to možné? Jako, co to je za blbost? Jasně. Každopádně vtip je v tom, že ani třeba pro vás, kdo byste ty vakcíny uvítali, stejně vakcíny nejsou, že? My asi učitelé bychom možná bychom i museli nebo nemuseli, ale možná polovina z nás by šla, protože tam to riziko opravdu je. Tam ty děti prostě ty rušky mají, ale dodržujeme to, ale svačí, pijou. Ale kdyby to byla podmínka, aby děti šly do školy, aby jsme se očkovali. A myslíte si, že je logický třeba i děti očkovat, když to očkování vlastně chrání, jenom tak toho není? Vůbec na tohle to expert. Já jsem zrovna takový typ, že asi bych řekla, že ne. Jo, mně jde totiž o to, že to očkování zatím chrání, nebo částečně může chránit hlavně toho, kdo je očkovaný, ale třeba ne, už jako nechrání před tím přenosem, že vlastně se tím asi nebude řešit celá situace. Ale každopádně vy jako cílová skupina se cítíte i, jak, že by vás to ochránilo, že byste byla pro? Že asi bychom byli pro a v současné době asi určitě. I tak, že mám ještě mamku, chceme se stýkat s rodinou, chceme někam vyjet, tak asi to bude takováhle situace, že je, tak asi to bude nutný, ale nechci někomu říkat, že by se očkoval. Jasně, ne, já jsem ráda, že máte každý jiný názor, to je vlastně dobře, tady, protože to vyjadřuje cítění ve společnosti. Tady je paní z hygieny, ale asi nebudeme zastavovat. Dobrý den. Můžu se vás zeptat, tak jak to vy tady cítíte? Myslíte si, že to aspoň teda profesně, nemluvíte za hygienu, ale jako profesně, jako cítíte vůbec to, že chybě nejhorší? Nemluvte, já nejsem jako pro vás na hygieně. Dobře. Vůbec nevíte. Tak jak vy paní... jako občanka tady, co prošlo? Já jsem vás vlastně stejně a vás tady neznám. No vy mě neznáte, takže, to je jasný. Takže vlastně, jak to tady vidíte, ten okres opravdu, je to tady nejhorší, jak se říká z vlády, tady slova jdou? No nejhorší je to určitě v tom smyslu, že se na Karlovarský okres jako vůbec nehledí. Na Karlovarský okres se naprosto kašle. A pan primář Adamec interny upozorňoval pana premiéra, ministra zdravotnictví na situaci a nikdo neposlouchá.
A my jsme tady opravdu na chvostě. A to, co dělá vláda, je prostě hrůza. Nekoncepční hrůza. Kroky od zdi ke zdi, lidi tomu nerozumí, jsou znechucený. Vláda nám jde, nebo našim představitelům nám jdou příkladem, že jo. Teplický mejdan, jako ten, všechno je v pořádku. Soudruh premiér se teďko vrátil z toho, je v karanténě, není v karanténě, odjede si do Srbska, tam mohl zatelefonovat, se domnívám, to nemusel tam lítat. No prostě je to tragédie. Tragédie, jak je tato země řízená. A z toho všeho ten covid to odhalil. Covid toho, není to příčina, covid to odhalil, tu neschopnost toho Babiše jako manažera. Tečka, mě raní mrtvice. A jak to teda máme, jak to teda, já jsem pochopila, že tady lidé teda chodí tady i jinde v republice, když lidé jsou v kontaktu s někým, kdo má covid, tak musí jít aspoň na test, případně do karantény. No jsou karantény, no. Pokud nemáte roušky, tak jste v karanténě. A platí se těch vládních činitelů netýká, oni jsou zřejmě tak nezbytný, jako že prostě si nemusí. No. A jak to působí tady na lidi? No strašně, samozřejmě, proto ty lidi neposlouchají ty nařízení. Jsou už otrávený a říkám vám, ani jim nerozumí, jako to je tak zmatečný. Já vím, že bylo opatření třeba, který se za jeden den změnilo třikrát. To prostě není možné, aby to ty lidi ani sledovali. Jako. Jenom zmatek, pan premiér, ten jenom řídí republiku a i teda, myslím si, covid podle PR, že jo, jako svojího, podle, jak se to říká, podle obliby, podle veřejného mínění, tak. Jako, takže ten prostě neřídí vůbec nic, on sice říká, že je krizový manažer, ale ten umí jenom zakleknout, zlikvidovat, ukrást. No je to tak? No je. No je, prostě je. Tragédie. A vy se vraťte do Londýna, vůbec tady nebuďte, prosím vás. No, můžu až to natočit, ale ještě můžu i poslední věc. Vy to točíte, jo? Myslíte si, že... No já jsem se vás ptala. Můžete, prosím vás, ještě říct, jak si... Myslíte si, že by pomohlo teda, kdyby se převáželi někteří pacienti do německých nemocnic? No, kdyby... Určitě by to ulevilo, že jo? Navíc je ta nemocnice 10 kilometrů, nebo ani to ne, jako. Dneska, kdybyste si poslechla primáře Straku teda ze Sokolovského špitálu, z interny, je to tragický. A jestli jako pan ministr Blatný tvrdí, že se neselektují pacienti, on říká, že to není pravda, že prostě musí selektovat, že se tam nevejdou ty lidi. Že normálně mají příjem 10 záchranek třeba za den, asi to takhle, jestli to říkám správně, teď jich je 50, jako jo. Prostě není to možný. A ta nemocnice už je ale dlouhodobě na tom špatně, no je, a teď no, je to ještě... No, víte, že jo. No. Jasně. No, hygienu taky vlastně úplně personálně ponížili, zničili, teďko najednou hygiena nepracuje. No, protože hygiena se oslabovala personálně, škoda mluvit, no. Prostě všecko je špatně. Bohužel, ale stejně je tady krásně a já doufám, že všechno bude dobrý. Hlavně doufám ve volby na podzim, že snad i ty koblihy jako dostanou rozum a už tohle volit nebudou. No.